Ahoj přátelé, rád bych vám ukázal, jak trošku možná tupě, ale vyřešit chybu ukazatele prasklých světel v případě, že si dáte žárovky LED, a to u auta Golf 5, které je v takové základní výbavě, není to v té lepší. Samozřejmě jsem zkoušel to přeprogramovat pomocí VAGu. Sice jsem tam položku na vymazání této chyby měl, bohužel řídící jednotka s tím neumí pracovat, takže chyba pořád svítila. Dále byla možnost koupit žárovky s CAN busem, ty jsem nějaký koupil, bohužel chyba se objevovala stále. Další varianta byla vřadit odpor, který by vlastně nějakým způsobem tuto chybu odstranil. Zase se mi vůči tomu, že odpor se nějakým způsobem pořád zahřívá a tak dále, musí se tam poměrně složitě dopájet a jedno k druhému, tak jsem to taky zavrhl. Tak co mě nenapadlo, udělat takovou ženskou úpravu. Ženská úprava spočívá v tom, že jsem demontoval budíky, které je poměrně lehké zdemontovat, to můžu ukázat. Musí se pouze vyklopit tato krytka, která se jenom povytáhne před volantem, a potom jsou zde dva šroubky, Torxy, tuším, že jsou to 20, které stačí vymontovat a potom jednoduše vyjmout vytáhnutím, protože tady je konektor vzadu, jednoduše vytáhnout budíky. Ty je potom potřeba rozdělat. Tady jsou takové capky, tady, z boku je jich tam asi 6, nebo kolik, 2, 4, 6. Takže je to trošku složitější, že se musí všechny ty capky odmontovat zároveň. Potom je potřeba u tohoto budíku, kde je, to tady možná půjde trošku vidět, tady ta žárovka tuším. Potom je potřeba zdemontovat ručičku u budíku. Ta se zdemontuje tak, že se stiskem a povytáhnutím vytáhne ven, poznačí se, kudy ta ryska, nebo kudy ta ručička ukazuje. Celé se zdemontuje ten plastový kryt a v celém kruhu kolem dokola jsou ledky. No a bohužel není nic jednoduššího, než vzít kousek černé izolačky a jednu ledku, která ukazuje prasklou žárovku, překryt izolačkou a potom zpátky zamontovat. Od té doby máte klid. Sice je to takový opravdu ženský řešení, nelíbí se mi to, radši bych to naprogramoval, ale bohužel této modelové řady to nelze, tudíž jsem to udělal tímto způsobem. Je to taková trošičku prasárna, ale funguje to dobře.